Dneska si, dáme pánové, zahrajeme GTAčko, ale pokaždý, co dostanu hit. Au, au. Tak ze stárnu. Ale myslím si, že to bude dost zajímavý, takže hoďte sem určitě like. No ale teď už se na to pojďme podívat. OK, co se to tady sakra teď děje? Oh, jasně, já ještě nejsem na světě, podívejte se. Ta ženská nějak hřve, takže hádám, že jsme právě účastníky porodu. To jsem zrovna nepotřeboval vidět. Pozor, vypadá to, že se něco stalo, takže jsme na světě, jo. Já vím, že mě možná nevidíte úplně tolik, ale podívejte se tady na zemi, jo. Možná jsem tak malý, že podívejte se, jo. Ten doktor si mě nevšiml. No a my asi úplně jakoby nemáme zájem o to tady, já nevím, trávit čas s nějakou matkou. Zavřeme opatrně tady ty dveře. No ale vidím, ježiš, proč mají ty obušky, jo? Najednou to nevypadá úplně jako friendly nemocnice. Co, můžeme mu dát ránu? Ne, vypadá to, že ty krásné. Teď je naším úkolem se asi dostat co nejdřív pryč tady z toho centra. Co kdyby jsme vypli elektřinu, jo? To je docela dobrý nápad, takže pojďme zkusit vypnout elektřinu právě teď. Oh, ty krásné, je tma, jo. Hele, počkej, musíme zaběhnout někam stranou. Já vůbec nevím, kam běžím, ale ne, už ji nahodili. A je, dva doktoři, ty kráso. To nevěstí vůbec nic dobrýho, ale zkusíme to proběhnout, jo. Na, vůbec nic se neděje, tak probíháme. Proč tady pobíhá to dítě? Okamžitě ho někdo chyťte. OK, dobrý, dáme pánové, to jsme neviděli, jo. Ej. A kluci, já počkej, dělej, otevři se, no, výborně. Hlavně rychle pryč, vocák. Pojď, běž, kámo. No, tak, běžíme, výborně. Tady se schovali třeba tady do té klece, to by možná mohlo vyjít, ne, ukáž. Vyjdeme se tam, počkej, zkusím, hop, výborně, jsem tady schovaný. A co, přijdou na nás nebo ne? Ne, ale vypadá to, že na nás nikdo nepřijde, takže počka, ale no tak. Co, kluci, půjdete furt po mně? Jo, půjdete, sakra, ne, au. Tak, a co uděláte teď? Najednou o mě ztratil zájem, jo, asi tím, že jsem vyrost. A tak co, kluci, jo, před chvilkou jste mě kopali a co uděláte teď? Hele, radši necháme bejt, najednou je život hned jednodušší, jo, to je krása, ale, oj. Oj, co to tady sakra? Chlapče, dostali jsme hlášení, že se tady potuluješ sám. A kde máš rodiče? Jestli nemáš rodiče, budeme si tě muset odvíst, je mi to líto. A já mám takový pocit, že to není dobrý. A ne, jak se za pár minut utíct z nemocnice, z novorozence se stát dospělým dítě, nebo starším dítětem, teenagerem, a jak si skončit v autě, jo? Absolutně nevím, co se to tady právě teď děje, ale vypadá to, že možná máme nějaký nový domov. Vystoupil jsem z toho auta a hádám, že teda tohle je náš nový domov. Jupi, jako nevypadá to tak špatně, ne, ty kráso. Možná nějaký bohatý lidi. Ha? PlayStation 5 zadarmo. Jdeme si brknout dovnitř a co jako tady máme za úkol? No, krásný barák, no, výborný, jo, tady jídelna, kuchyň krásná, no tak co teď? Nazdar, hošíku, já jsem tvůj novej táta, těší mě. Každopádně jsi trošku podvyživený, měl by se s něčeho najíst, a tě trošku vykrmíme. Ale ještě předtím se ubytuj nahoře ve svém pokoji, jsou to dveře nalevo v prvním patře. Ne, že by se mi to nelíbilo, jo, ale tady ten táta je trošku podezřelej. Nejenom, že se teď mluví sám pro sebe, podívejte se na ně. Ale ne, úkoly nějaký, ještě to bude matematikář, ty kráso. Byly to dveře vlevo nebo vpravo? Pravo? Ukaž. Oj, jsem sem asi neměl chodit, co? Proč je tady ta krev? Budeme dělat, že se nic nestalo. A jdeme tady, náš pokoj vypadá dost dobře, ale proč mám takový pocit, že tady bude něco špatně? Až se ubytuješ, běž prosím tě uklidit zahradu. Přece jenom k něčemu tady musíš být. Náš úkol je teda uklidit zahradu, jo? No dobře, no, tak půjdeme uklidit zahradu. Musím ještě tady ty dveře a... Jo, ty vypadají, že vůbec ty nejdou otevřít, do prčic. To by mě teda zajímalo, co tam má schovanýho. Pěkný altánek, takže tenhle ten teď musíme nějakým způsobem uklidit, ale... Co je sakra? Tady jsou namířený dvě kamery na tyhle ty dveře. A jak si mám pocit, že tady bude něco trošku nekalýho, jo? No, tam se musíme podívat, jo? Tam se 100% musíme podívat, takže moment. Kdyby se vyřadili ty kamery pomocí tady toho systému, tak bychom se tam mohli podívat, takže moment. První věc, co udělám, vyřadíme systém, jo? Hop! A výborně. No a teď ještě musíme najít něco, čím otevřeme tyhle ty dveře. Hele, tamhle, vidíte ho, vidíte tu hlavu, on tam asi něco dělá na zahradě, no ale počkej, tak tím pádem, když teď je takhle trošku pryč, tak bychom si zkusili vzít, podíváme se mu do kufru, jestli náhodou tam nebude mít nějaký nářadíčko. Naprosto ideální věc, jo. Teď ještě přijít na to, jak se dostaneme přes tenhle ten plot. Normálně to nejde, takže ty krása, já to budu muset oběhnout. Pojďme, tady to vezmeme přes gauč a je krásně, tak jo, zkusíme vypáčit tyhle ty dveře a doufejme, že se dostaneme v níž tady pod to, jo. Tak pojď, hop. Aha, nemám dostatečnou sílu. No tak. Ale nerad to dělám, jo, ale budu se muset hitnout, abych trošku byl starší. Co naběhnout tady do toho skla? Hop, je výborně, super, jsme starší a trošku.
trošku svalnatější, takže super, jo. Někdy se to stárnutí jako hodí, jo. A co, vypáčíme to teď? Tak, pojďme to vyzkoušet. Oh, yes, vypáčili jsme to, takže pojďme se podívat, co tady ten parchan skrývá, jo. No tak to si snad země musí dělat, ne. Mám právě pocit, že je dobře, že jsme zestárli, protože podívejte se, objevili jsme tady nejspíš nějakého sériového vraha. Ano, má holku ve svém sklepě, jo, jak by zaspíval řezník, ale prohledáme tady tu skřínku a nějaký klíč. To je nejvyšší čas asi odsaď vypadnout, jo. Vůbec se mi to tady nelíbí, takže pojďme se dostat zase tady z toho ukrytu nahoru. Ale kdo se mi tady hrabal v mém bunkru? Tak teď se přidáš mezi ostatní. Hlavně opatrně, jo, hlavně opatrně, nesmíme se nechat hitnout. Kamo, nech mě, ne, nech mě bejt. Bum, yes, krásně, pojď, ještě ránu, jo. Zvedneš se, zvedneš, tak pojď, let's go. Výborně, ještě mu dáme jednu. Pojď, vezem si tu lopatu, ne, radši ne, ok, nebudeme to riskovat. Tak, měj krásnou plavbu tady ve vodě. Právě jsme porazili majitele tady toho domu. No a tím pádem víte, co to znamená, jo. Tenhle ten dům by teď mohl být celý pro nás, takže já se jdu podívat do té zamčené místnosti, odemkneme si, jestli to teda je od ní ten klíč. Ukáž, yes, krásně. A co si tady tak zajímavého schovával? Co pak tady asi bude v té tašce, tak ukáž. No to si ze mě děláš 10 milionů dolarů. OK, dobrý, v pohodě, jo. Já už jenom za tady to, ti to trauma odpustím. A právě teď jsme, dáma pánové, ukradli 10 milionů dolarů od tady toho týpečka. A nejenom to, protože máme i jeho dům, takže teď je čas nakupovat. Ale když už máme ty peníze, jsme mladý, poměrně jako nabušený, tak jsem si řekl, že bychom mohli teoreticky si koupit už nějaký to pořádný flex auto, jo. Rolls Royce, vidíte, že tady spoustu lidí jenom tak očumuje, ale my si to můžeme dovolit, jo. 10 milionů dolarů není problém. Dobrý den. Nemáte úplně ideální dress code, ale pokud budete platit, nám to nevadí. K dispozici máte na výběr 3 auta. Buď tady dlouhou verzi Rolls-Royce za 25 milionů dolarů, anebo ostatní dvě auta po 10 milionech dolarech. Výběr je váš. Nevybral bych si tu limuzínu, jo, ta je ošklivá, nebo možná jenom nemám 25 milionů dolarů. No, já jsem se asi zamiloval. A je to jasný, no, takže vezmeme si Rolls Royce Dawn. Ty krásovo, 10 milionů dolarů lehčí, hned si vzala ten kufřík, jako sice bych si možná si měl nechat vyjet, ale co už. Co, kolik z toho vytáhneme, jo, já chápu, že to spíš má být symbol luxusu, ale přece jenom aspoň 150. No, 150 asi úplně ne. Nic extra, ne. Jo. A je dobrý, jo, vypadá to, že se nám nic ne... Ne, podívejte se dovnitř. My jsme zase teď o něco starší a jak si... No nic, máme trošku jenom pošramocený. Tady Rolls Royce, jo, jsme o něco starší, takže jedeme pryč. Pane, já vím, že to auto se vám líbí, ale konec srandiček. Auto bylo nedávno prodáno muži kolem 25 let a od toho vy máte hodně daleko, takže vystupte a nechte mi to, nebo vás obviním z krádeže. No dobře, no, pane Ach jo, ty krás. Ne, dorazil jsem k našemu baráku a bohužel teda auto nemáme ani těch 10 milionů, ale to nevadí. No každopádně, vidíte to, co já? Tady je normálně díra. Máme možná nějakou nehlášenou návštěvu, jo? Tak počkej, půjdeme rovně. Wow, co se to sakra... Ne, dámy a pánové, podívejte se. No to mi nechcete říct, že jsem se tady poranil o ty střepy. Ale no tak, tak... Tady vidíte, jak by vypadalo další stádium. Přijdeme tady ze schodů a super. Malinko pojedeme. Nebudeme asi řešit to, že máme díru v domě, protože teď jaksi už na to nemáme čas, jo. Náš život je moc krátkej na to, aby jsme řešili takovýhle blbosti. Počkej. Reálně teď jak se to brzdí. Ale no tak kam jdeš? Ne. Dáme pánové, tohle to bude bolet. Připravte se. OK, takže tohle to je asi endgame, jo. Podívejte se na to. Skončili jsme fakt krásně. Nádherný život, jo. Dáme pánové, já doufám, že se dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte tady like, napište nějaký hezký komentář. Mějte se krásně a čau.